společenství Živá voda a my jsme dnes sem přišli, aby jsme vám pověděli dobrou zprávu o Ježíši Kristu. Jsme křesťanské společenství, které věříme v trojjediného Boha a to Otce, Syna i Ducha Svatého. Věříme, že Ježíš Kristus se nenarodil náhodou a lidé, aniž by to ovlivnili, se rodí automaticky v hříchu, protože Adam s Evou řešili v zahradě Eden, že si vzali ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého. A proto skrze to porušení vlastně byli vyhnáni ze zahrady Eden a lidé, aniž by to ovlivnili, jsou daleko vzdáleni od Boha. Ale Bůh touží, aby každý člověk došel z pásy a záchrany, aby měl věčný život. A proto jsme tady, aby jsme vám dali stejnou šanci, jakou jsme dostali my a miliony, miliony lidí na celém světě, abyste se smířili se svým Bohem, abyste měli věčný život a dneska, kdybyste odešli, můžete jít opravdu do nebe. Když se podíváme do Božího slova, v Janově 3. kapitola 16. verše napsáno, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Když Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby byl skrze něj zachráněn spasen. Proto, přátelé, Bůh poslal to nejdražší, co měl, svého jediného syna. Nechal ho narodit, nechal ho ukřižovat, třetího dne stal z mrtvých, aby vzal naše nepravosti a hříchy na sebe i nemoci. To nebyl Boží plán, aby lidé byli v hříchu, aby byli nemocní. Protože Jan 10. kapitola, 10. verš říká, já jsem přišel, aby měli život a měli ho volnosti. Proto, přátelé, všechno, co se děje na této zemi, je důsledek hříchu. Protože lidi jsou daleko od Boha. Ale když přijmou Pána Ježíše do svého srdce, smíří se se svým Bohem, tak pak jejich duše je spasená, jsou zachráněni a jejich život je opravdu jiný. Proto jsme tady, aby jsme vám dali stejnou šanci, abyste se mohli smířit se svým Bohem. Protože je potřeba, aby jsme činili pokání ze svých hříchů, odvrátili se od své cesty a přijali Pána Ježíše do svého srdce. Jak říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznáš-li ústy Ježíše jako svého Pána a srdcem uvěříš, že Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. Proto, přátelé, nestačí věřit ve svém srdci. Možná chodíte do kostela, možná děláte dobré skutky, ale nemůžete si tím získat spásu. Spása je rozhodnutí, přátelé. Amen. Záchrana vaše je jenom v tom, že řeknete Bohu, aby vstoupil do vašeho srdce, říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznáš-li úst Ježíše jako svého Pána a srdcem uvěříš, že Bůh vzkřísil z mrtvých. Jiná cesta není. Sám Ježíš, když byl na této zemi, říkal, že je cesta, pravda i život a nikdo nepřichází k Bohu než skrze něj. Proto, přátelé, nemůžeme si to odčinit dobrými skutky. I kdybychom dělali od rána do večera dobré skutky, nedělali špatné věci. Skrze ten hřích Adama a Evy se nemůžeme dostat do nebe. A proto Bůh poslal tu nejdražší, co měl, svého jediného syna Ježíše Krista. A když tomu uvěříte a pozvete ho do svého srdce a učiníte ho svým pánem a spasitelem, opravdu se smíříte se svým Bohem. Protože nebe a peklo je reálné a my nevíme, co bude zítra. Já jsem žena, která jsem uvěřila před 15 lety, nebyla jsem věřící, vůbec jsem Boha nevěřila, ani jsem ho nehledala, ale umírala jsem na zápal plic a prožila jsem, jak říkají lidé, klinickou smrt. Setkala jsem se přímo s Bohem, aniž bych to čekala. A sám Ježíš mi řekl, neboj se, já tě zachráním. Viděla jsem velké světlo, Bible říká, že on je světlo světa, je to tak, nebi svítí on tak září. Vnímala jsem pokoj a slyšela hlas, přátelé. A na základě toho jsem řekla, Bože, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Já žiju, jsem tady, ale největší změna v mém životě nastala, až jsem opravdu uvěřila to, co říká vám tady teď na tomto místě, až říká Boží slovo, že musím pozvat Pána Ježíše do svého srdce. Aniž bych tomu rozuměla, ve svém srdci jsem věděla, musím to udělat. A pak přišla z
změna do mého nitra. Přišel pokoj, Bůh mě změnil. Předtím jsem byla člověk, který jsem byla na pokraji společnosti. Dnes jsem pastorem křesťanského společenství Živá voda. Mám práci, mám zaopatření, Bůh se o mě stará každý den. A když se na něho obrátím, on opravdu slyší. Dnes se modlím za lidi, pomáhám lidem, aby nalezli Krista, a těm, kteří ho znají, aby žili plnohodnotný život, který vychází z Božího slova. Takže chci vám dát teď stejnou šanci, jako jsem měla já, chci vás vyzvat. Jestli chcete opravdu jít do nebe, je důležité, abyste se smířili se svým Bohem. Amen. A modlili se takto. Můžete po mně opakovat tuto modlitbu. Amen. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, já ti otvírám své srdce. Vstup do mého srdce. Staň se mi Pánem a Spasitelem. Pane Ježíši, odpusť mi mé hříchy. Očistí mě svou svatou krví. Já činím pokání a odvrátím se od své zlé cesty. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého srdce, že jsi se stal mým Pánem a Spasitelem. Já jsem se dneska smířil se svým Bohem a dneska, kdybych odešel, jdu opravdu do nebe. Amen. Pokud jste se modlili tuto modlitbu, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho srdce. Pokud ne, vzpomeňte si na to. Já vás chci vyzvat na tomto místě. Boží slovo říká, když uslyšíte Boží hlas, nezatvrzujte svá srdce. Nezatvrzujte svá srdce bez zdoru. Než odmítnete tuto dobrou zprávu, zeptejte se Boha. Bože, jestli jsi, prostě dej se mě poznat. Má ta žena pravdu, nebo nemá žena pravdu? Přátelé, protože my víme, že nebe a peklo je reálné a toužíme, aby každý člověk došel spásy. Proto jsme tady, na tomto místě. Pokud máte zájem dozvědět se více, můžete navštívit naše pravidelné bohoslužby, které máme na cílu 93, a to každou neděli od 10 do 12 hodin a od 14 do 16 hodin. Nebo můžete také navštívit naše webové stránky. My jsme křesťanské společenství Živá voda a naše webové stránky nebo web jednoduchý ksživavoda.cz. Tam je více o naší činnosti. Pokud se chcete ještě na něco zeptat, přijďte za námi. Rádi vám odpovíme na jakýkoliv dotaz. Pokud máte nějakou potřebu, budeme se za vás rádi modlit. Pokud jste nemocní, nebo máte nějaký nedostatek, nebo cokoliv vás trápí, přijďte za námi, protože my víme, že Bůh dělá zázraky. Bůh je stejný včera, dnes i na věky, přátelé. Takže přijďte za námi, budeme se za vás modlit, protože chceme pomáhat lidem, protože Bůh je láska a toužíme, aby opravdu se lidé dozvěděli pravdu a aby se mohli pro tu pravdu rozhodnout. Protože pravda je Ježíš Kristus, jak říká Boží slovo, já jsem cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Takže Ježíš Kristus je ta pravda a proto jsme tady, aby vy jste slyšeli tu pravdu. Jinak vám děkujeme za pozornost, Bůh vám žehnej a přejeme vám krásný zbytek dne. Nashledanou.